Už jo. Co to bylo? Že jsem jak? Co to bylo? Ne, já opravdu Jak jsem netuším. měla to nádobí tu sobotu? Kožák. Ty jsi jako kožák. Ne, to druhý. A co jsi měla být jinýho? Ne, že abych... Já si lízátko vypadala se jako kožák. No dobře, ano, ale nemyslím tohle jako. Tak já už nevím, Pak co jsi mi myslíš. řekla něco, že jsem se tomu hrozně tlemila něco. Ne, ty jsi potom urazila, promiň. Neurazila. jo. Neurazila. Ne, co to, co jsi mi to řekla? Ne, nevím. Něco jsi mi řekla. Ale nevím. Já jsem ti nic Jaký ten neřekla. film? Hraje tam ta... Jo, že jsi šla na krov, viď? Ne, ještě jinak. Ještě Tom Raider. Ne, ještě... Ty vole, já tě vidím s těma podvazkama, s těma nožema. Jo. Ne, počkej, že to, něco jinýho. Ale ty jsi mi ti říkala tohle. Ne, hrála tam ta Mila Jovovič. Ještě kopátej element? Ne, ještě v jednom hrála přece. Johanka z Arku. Co pak mám žalout na hlavě? Ne, ještě hrála... Andreo. Já nevím, čím hrám. Já na to nekoukám, jak to mluví. No hrála ještě v tom. Lola běží života tam hrála ta Franka Potenty. Ne. Já nevím. Nevím. A co tam, jako co tam hrála, jako mi řekni. Bylo nějaký akční, já jsem to neviděla, protože to bylo nějaký akční a bylo to něco, nevím, prostě něco Devil. Nebyl to, ne, Devil. Resident Evil. Jo, Resident Evil! No to jsi mi řekla. Ne, Tomb Raider.